Vinland Saga není jen příběh o vikingských bojovnících, je to hluboká úvaha o lidském životě, o násilí, odplatě, vině a hledání míru. Manga Makota Yukimori patří mezi ty, které vás donutí zastavit se a přemýšlet. Je to příběh, který začíná jako kronika válek a dobývání, ale postupně se promění v meditaci o tom, co to znamená být člověkem. Jedním z ústředních témat celé série je pomsta. Sledujeme Thorfinna, který jako dítě přísahal, že se pomstí za smrt svého otce. Věří, že když zabije jeho vraha, konečně nalezne klid a smysl života. Jenže Yukimura nám ukazuje, že pomsta nikdy nemůže přinést skutečné uspokojení. Je to cesta, která člověka pohltí, změní ho v prázdnou skořápku a nakonec, když je naplněna, nezůstane nic než prázdnota. To, co se na začátku zdálo jako spravedlnost, se promění v nekonečné utrpení. Thorfinn se nakonec stane obětí vlastní posedlosti a právě v tom tkví síla příběhu. Připomíná nám, že nenávist není cestou k osvobození, ale spíše k dalším okovům. Velmi důležitou roli hraje myšlenka pravého válečníka. Thorfinnův otec Thors říkal, že pravý válečník nepotřebuje meč. Na první pohled to působí jako protimluv, protože vikingové byli symbolem brutality a jejich životní dráhou byla válka a plundrování. Ale Thors pochopil, že skutečná odvaha není v zabíjení, nýbrž v umění násilí se vzdát. Opravdový bojovník je ten, kdo dokáže ochránit život, nikoli ho vzít. Tohle je paradox, který otřese Thorfinnovým životem. Roky žije pro pomstu, aby nakonec zjistil, že jeho otec mu už dávno ukázal jinou cestu. Yukimura tím obrací na ruby klasický obraz hrdiny. Síla není v krvi a oceli, ale v klidu, v rozvaze a v pokoji. A právě proto je Thors možná největší postavou celé ságy, přestože zemře hned na začátku. K zásadní proměně Thorfinna dochází v období, kdy se stává otrokem. Najednou je zbaven všeho. Zbraní, cti i smyslu života. A právě v tomto bezmocném stavu začíná přemýšlet, kým vlastně je. Otroctví zde funguje jako silná metafora. Nejde jen o historickou skutečnost, ale o symbol. Každý z nás je v určitém smyslu otrokem. Někdo je svázán nenávistí, jiný závislostí, další vlastní minulostí. Thorfinnovo zotročení je momentem, kdy si uvědomuje, že jeho skutečné vězení nebyly řetězy, ale nenávist, která ho svazovala celé roky. Je to bolestná, ale nutná lekce. Dalším klíčovým motivem je cyklus násilí. Yukimura ukazuje, jak se válka neustále opakuje. Někdo vám ublíží, vy mu to oplatíte a tím vytvoříte další kolo nenávisti. Takto se střídají generace, králové a vojáci a přitom nikdo skutečně nevítězí. Série odhaluje krutou pravdu. Válka neexistuje proto, že by byla nutná, ale proto, že lidé nedokáží přerušit řetězec odplaty. A tak se stále znovu a znovu vracíme k bodu nula. Tohle téma je překvapivě aktuální i v moderním světě. Sledujeme stejné vzorce. Politika, národy i jednotlivci se nechávají pohltit starými křivdami a výsledkem je vždy jen další utrpení. Vinland Saga tím přesahuje hranici žánru i historie, je to zrcadlo současnosti. Velmi zajímavým prvkem je i střet kultur. Vikingové, vychování pohanskou tradicí, věří v odvahu, v sílu a ve slávu. Jejich ideálem je zemřít se zbraní v ruce a vstoupit do Valhaly. Křesťané, se kterými se vikingové střetávají, přicházejí s odlišnou filozofií. Odpouštět, neoplácet a milovat nepřítele. Yukimura tu nezaujímá jednoduché stanovisko. Neprezentuje křesťanství jako jednoznačnou spásu, ani vikingy jako jenom brutální monstra. Ukazuje, že střet dvou odlišných světů je zároveň střetem dvou pohledů na smysl života. A právě v kontrastu těchto světů se rodí otázka. Jaká cesta vede k míru? Vinland, země daleká za oceánem, je v příběhu víc než jen geografické místo. Je to sen o svobodě. Myšlenka, že existuje místo, kde lidé nemusí žít ve strachu, v otroctví a ve válce. Pro Thorfinna se Vinland stává novým cílem, symbolem naděje, který nahrazuje prázdnou pomstu. Ale Yukimura není naivní, neříká, že Vinland je snadno dosažitelný ráj. Naopak, Vinland je otázka. Je to skutečné místo nebo jen metafora lidské touhy po harmonii, která se neustále vzdaluje? Odpověď nechává na čtenáři, ale fakt, že postavy touží po něčem takovém, že si vůbec umí představit svět bez nenávisti, je sám o sobě silným poselstvím. Další vrstva série spočívá v historické věrnosti. Yukimura je známý svou pečlivostí. Zbraně, lodě,
Oděvy i krajina odpovídají historickým pramenům a přestože se samozřejmě nejedná o čistou kroniku, výsledný efekt je působivý. Čtenář má pocit, že sleduje příběh, který by se skutečně mohl stát. Ale co je důležitější, právě díky této historické kulise vynikají nadčasová témata. Vidíme, že ačkoliv se doba mění, lidé se ve své podstatě nemění. Středověký viking i moderní člověk čelí stejným otázkám. K čemu žijeme, jak se vypořádáme s bolestí, jestli má smysl odpouštět. Vinland Saga je tedy víc než historická manga. Je to filozofická výpověď o tom, že skutečná síla neleží v krvi a oceli, ale v odpuštění, v hledání smyslu a schopnosti začít znovu. Je to dílo, které ukazuje, že i v době, kdy vládlo násilí, existovali lidé, kteří hledali cestu k míru. Yukimura nás zve k přemýšlení o tom, jestli dokážeme přerušit cyklus nenávisti, nebo jestli se necháme pohltit jeho silou. A právě proto je tahle série tak výjimečná. Není jen o minulosti, ale hlavně o nás. Pokud jste ještě tady, tak vám moc děkuju, že jste moje video dokoukali do konce. Tohle je moje první video, takže budu moc rád, když dáte like, odběr na tento kanál a cokoliv, co byste chtěli, abych zlepšil, tak napsali do komentářů. A jsem moc rád, že jsem mohl udělat toto video o Vinland Sáze, protože Vinland Saga je jedna z mých nejoblíbenějších mang. Anime jsem viděl dvakrát, celou mangu jsem přečetl a dočetl teďka nedávno a doufám, že vás tohleto video bavilo. Takže ahoj a uvidíme se u dalšího videa.